Volební koalice Za zájmy Moravy ve sjednocené Evropě má číslo 19. Je politickým vyjádřením sílícího proudu moravského patriotismu, který v současné době opět nabývá na intenzitě. Vstupem do Evropské unie získává nový impuls a evropskou legitimitu. Inspirací je právě současný vývoj ve Skotsku, Walesu, Katalánsku a v dalších regionech, kde decentralizace kompetencí ve prospěch těchto historických zemí jako protiváha procesu evropské integrace nastartovala ekonomickou prosperitu a obnovila národní povědomí jejich obyvatel. Volbou kandidátky číslo 19 Za zájmy Moravy ve sjednocené Evropě nám umožníte v rámci silné frakce European Free Alliance realizovat náš politický program. Ten vede mimo jiné ke zviditelnění a prosperitě tradičních evropských historických zemí, mezi nimi také Čech a Moravy. Více informací o volebním programu koalice najdete na stránkách www.moravia.euweb.cz.